Dobrý den, jsem rád, že se vidíme u Expressu města Hradec Králové. Co se děje v našem městě? Na náměstí 28. října je k vidění venkovní výstava Energie a civilizace. Expozice řeší prostřednictvím 40 témat způsoby využívání energie a její dopady na naši i budoucí generaci. Prohlédnout si tuto putovní výstavu můžete přijít kdykoliv. V noci jsou panely nasvícené díky solární energii. Mezi zajímavosti výstavy patří například prezentace objevu přírodního jaderného reaktoru starého 2 miliardy let v lokalitě Oklo v Africe. Domnívám se, že občané našeho města, samozřejmě návštěvníci, budou mít dost času si ji prohlídnout. Je umístěna na jednom z nejfrekventovanějších míst města. Tato výstava by nás měla upozornit na to, že energie pro náš život je v podstatě nedostatek, musíme se naučit s ní šetřit. Je to v podstatě sebezáchovná věc celé civilizace a musíme se naučit energie získávat novým způsobem, ekonomickým způsobem a dejme tomu ekonomičtěji, než tomu bylo dřív. Výstava navazuje na expozici Voda a civilizace, která ve městě byla k vidění před 2 lety. Už teď organizátoři plánují další téma. A ta výstava by se právě měla zabývat tím, jak vymýšlet výrobní cykly, aby to zboží bylo možné na konci toho cyklu znovu použít na něco jiného, recyklovat a tak dál. Současná exteriérová výstava Energie a civilizace je umístěna na 23 panelech v Hradci do 29. května. Patrik Jandejsek, televize V1. Pokud vás zajímají otázky cenové stability nebo budoucnost koruny, pak právě pro vás pořádá ve své aule Univerzita Hradec Králové diskuzní setkání. V úterý 17. května mezi 9. hodinou a 12:30 se ho zúčastní guvernér České národní banky Jiří Rusnok a člen bankovní rady České národní banky Oldřich Dědek. Akce je přístupná veřejnosti po předchozí registraci na webu ČNB. Příjemné, téměř letní počasí láká k pobytu na sluníčku. V úterý proto Královéhradecká správa nemovitostí, která provozuje plavecký areál na Eliščině nábřeží, otevřela slunou loučku. Ta si během předchozích 6 sezon našla spoustu příznivců jako relaxační zóna. V oblibě jí mají zejména rodiče s dětmi, pro které je určena řada herních prvků, zatímco dospělí si vychutnávají klid na lavičkách či lehátkách. Ačkoliv mezi oběma východočeskými krajskými městy panuje rivalita, jejich běžci v sobotu spojí síly v rámci přátelského hradubického běhu. Jeho 16. ročník odstartuje v 10 hodin v Hradci Králové v Lipkách, v Pardubicích v Poděbradské ulici. Cíl je společný, po 10-kilometrovém běhu se závodníci potkají na hřišti v Čeperce. Trať vede částečně po asfaltu, částečně přírodou a účast je otevřená pro kohokoliv. Hradci Králové se podařilo po 20 letech vykoupit pozemky mezi obchodními zónami Tesco a Makro. Díky tomu tady bude moci vybudovat propojovací komunikaci. Tento rok bude město hledat na akci finance. Jedná se o pozemky o rozloze přes 1500 metrů čtverečních, za které město zaplatilo více než 2 miliony korun. Teď investiční odbor ve spolupráci s soukromým vlastníkem na 2 etapy připraví to propojení a doufáme, že během 1-2 let už se budeme moct s tím úsekem projet bez problému. V místě chce město přistavět zhruba 200 metrů silnice, tak, aby se dalo od prodejny s nábytkem projet na kruhový objezd u obchodu se sportovním vybavením. 100 metrů vybuduje dle dohody soukromý investor, druhých 100 metrů vybuduje město Hradec Králové, s tím, že se jedná o standardní komunikaci, tak jak to tam všichni známe, to znamená šířka jízdního pruhu zhruba 3,5 metru, oboustranný chodník, je tam počítáno i s cyklostezkou. Díky spojnici obou obchodních zón ušetří čas a peníze i dopravní podnik. Vozy totiž nebudou muset od Teska k Makru přejíždět přes silnici 1/37. Gabriela Mlinka, televize V1. Z dnešního Expressu je to vše, přeji klidný zbytek dne a za týden opět na viděnou.